Kdybyste tak mohli cítit vůni atmosféry, která 11. března prostoupila tělocvičnou základní školy u Picelány. Typický tibetský čaj, typické mandaly a nechyběl ani hráč na tibetské misky. Ale pěkně po pořádku. Jak to všechno začalo? 10. března 1959 se uskutečnilo v Tibetu velké protičínské povstání. Jednoznačně porušování lidských práv, vystoupení proti totalitnímu systému, a proto od roku 2005 na zdejší škole se slaví vlajka pro Tibet, i když průkopníkem těchto oslav je Olda Schläger. Jaké jsou vaše vzpomínky na Tibet a co vás nejvíce ovlivnilo? Bylo to strašně tvrdý a tam vlastně jsme poznali ten život vlastně a ten strašně tvrdý a tu genocidu, kterou tam Číňani dělají vůči tam Tibetu. Když jsem se vrátil, tak jsem si vzal nějak za svý, že budu vyvašovat tu vlajku a že budem dělat nějaký takový zelený dny. No. Co je na letošním ročníku nového? Letošní rok je trošku úplně jiný, protože máme tady člověka, což je Martin Kratochvíl, který se osobně několikrát sešel s tibetským dalajlámou, a chtěli bychom nabídnout i takový duchovní rozměr, proto přijel Walter Erber s tibetskými místami a bude dneska na ně hrát. Co vás nejvíce očarovalo na Tibetu? Ta mystika, která se na těch posvátných místech může takřka krájet jako nožem, že jo? A jezdím tam často opakovaně, jinak to zas tak pohostinná země není, je tam tak jako nepříjemně zima, fouká tam vítr, ale je to ještě dost neposkvrněná, jako je to rozhodně země bez turistů, nebo aspoň v těch oblastech toho náhorního Tibetu. Co vás přivedlo k hraní na tibetské misky? Dostal jsem se na kurz Vlasty Marka s tibetskými miskami, kde jsem si koupil první, no a tím to postupně začínalo a těch 13 let jsem se dostal takhle. Mám jich 630, protože každá miska vydává nikotní tóny. A ty se na sebe sami naladěj. Já jsem moc ráda, že se tady dnes tato akce koná. Jako město Úpice se už od roku 2007 připojujeme k akci Vlajka pro Tibet a i letos na městském úřadě je tibetská vlajka vyvěšena. Snad se tedy z tohoto svátku nestane politické tabu a úctu k Tibetu začne projevovat více obcí. Pro televizi ES Kristýna Dolhá.